Štika obecná, latinsky Esox lucius, je ryba, kterou každý profesionální i sportovní rybář potká už ve svých absolutních začátcích. Jedná se o rybu, jež dorůstá až 140 cm a je dokonale uspůsobena k lovu. Má šípovitý tvar těla, který umožňuje absolutně nejrychlejší start ze všech našich ryb. Dále má velmi široká a rozeklaná ústa. Ty jsou navíc opatřena dozadu zahnutými zuby. Nápadné je u těchto ryb také obrovské oko. Štiky tak naprosto dokonale vidí. Štika obecná je tedy rybou velmi zajímavou, chutnou a životnímu prostředí celkově prospěšnou. Je schopná odstraňovat z chovů ryby nežádoucí, nemocné nebo deformované a tím podporuje i kvalitu samotného chovu. Štika je rybou, která v našich rybničních chovech svým výtěrem prakticky zahajuje novou rybářskou sezónu. Příroda se teprve probouzí, voda je ještě velmi chladná a přesto se tato ryba každoročně v průběhu března vytírá. Takzvané generační ryby jsou ihned po jarních výlovech převezeny do manipulačních rybníčků v blízkosti líhně, kde je možná jejich kontrola a pravidelné pozorování. Jakmile je zjištěno, že jsou ryby připraveny, dochází k vypuštění manipulačních rybníčků a zahájení samotného umělého výtěru. Nejdříve jsou štiky šetrně sloveny a u každého jedince je stanovena jeho připravenost k výtěru. Připravenost je důležitá převážně u samic, takzvaných jikernaček. Její zjištění je velmi snadné. Dané jikernačce se mírně tlačí na břišní partie a pokud dochází k uvolňování jiker, je ryba připravena. Před zahájením samotného výtěru je velmi důležité již mít uvnitř líhně vše připraveno. Čisté a napuštěné inkubační láhve, místo na pokládání ryb, navlhčené hadry, váhu, suché misky a také přípravek na odlepkování jiker. Připravené štiky jsou následně rozděleny dle pohlaví do jednotlivých bazénů již v prostorách líhně. Zde v čisté a kvalitní vodě čekají na samotný výtěr. Jak je také na záběrech vidět, tak ryb není v bazénu velké množství. Je to tak proto, aby se minimalizoval stres, nedostatek kyslíku nebo například vzájemné napadání. Samotný výtěr probíhá u každé jikernačky prakticky totožně. Ryba je vylovena z bazénu hlubokým sakem a je přenesena na předem navlhčenou podložku. Zde je fixována navlhčeným hadrem za hlavu, případně i v partiích od sasu. A nyní je vidět samotný výtěr jikernačky. Pouhým tlakem na břišní partie jsou přes močopohlavní papilu uvolňovány žluto-oranžové jikry do připravené suché misky. Od jedné štiky je možné získat i přes 100 000 jiker. Toto množství je ovšem velmi závislé na velikosti, stáří, kondici a celkovém zdravotním stavu jikernačky. Mezi rybami se tak množství získaných jiker může lišit i o několik desítek tisíc. Proto je nutné množství jiker od každé ryby zvážit a získané údaje si pečlivě zapisovat do předem připravených záznamů. Po získání jiker je nutné získat i sperma od samců, takzvaných mlíčáků. Ti ovšem oproti jikernačkám samotnou masáží břišních partií neuvolňují prakticky žádné pohlavní produkty. Proto je nutné jejich usmrcení, rozstřižení břišní dutiny a odebrání gonád. Gonády mlíčáků jsou takzvaná varlata a jsou umístěna podél celé břišní dutiny. Jedná se o párový orgán, jsou poměrně křehké a jejich vyjmutí vyžaduje již jistou zkušenost. Následně je velmi vhodné využívat spermatu od více mlíčáků. Eliminuje se tak možnost nedostatku spermatu, nízká kvalita spermatu, neplodnost samce a dochází tak také k určitému genetickému osvěžení, pokud se ve výtěru uplatňuje více mlíčáků. Po získání varlat od všech mlíčáků je nutné jejich rozstříhání na tenké proužky a uchování na suchém, chladném místě. V této fázi umělého výtěru jsou již připraveny pohlavní produkty jikernaček i mlíčáků a je tedy možné přistoupit k samotnému oplození. Jikry jsou velmi šetrně přemístěny do větších suchých misek, jelikož po jejich oplození započne proces takzvaného bobtnání a jikry několikanásobně zvětší svůj objem. Celý obsah misek musí být stále chráněn před kontaktem s vodou.
Nyní je možné přistoupit ke smíchání obou pohlavních produktů. Varlata jsou ovšem obalena pevnou, vazivovou blánou a samotné spermie se tak musí doslova vymačkat. K tomu slouží látka takzvaný uhelon, ale je možné využít i jiné materiály, jako je například dámská punčocha. Část spermií je tímto poměrně hrubým postupem porušena. Většinou jsou poškozeny bičíky. Přesto však oplození schopných spermií zůstávají desítky milionů. Při tomto smíchání pohlavních produktů však stále k oplození nedochází. Aktivace spermií a jiker je totiž způsobena až následným přidáním vody. Poté dochází k míchávání aktivovaných spermií mezi jikry a k samotnému oplození. U každé jikry musí být zaručen dostatek aktivních spermií. Oplození jiker by jinak nebylo možné. Samotné oplození u štíky obecné netrvá déle než 2 minuty. Po této době totiž ustává pohyb všech spermií. Nyní už začínají oplozené jikry bobtnat, rýhovat se a velmi intenzivně lepit. Lepivost je ovšem v inkubačních lahvích nežádoucím faktorem, který je nutné odstranit. K tomu slouží tzv. Odlepkovací roztok, což je pro štiku kaolín s vodou. Ten překryje lepivou vrstvu jikry a ta již není schopna lepit. Během této doby se musí jikry aktivně ovšem velmi šetrně míchat. Doba míchání se v závislosti na teplotě může pohybovat v rozmezí od 30 do 60 minut. Jikry po zbavení lepivosti musí být velmi šetrně převedeny na inkubační lahve. V této fázi jsou velmi citlivé a například silné otřesy je mohou okamžitě zabít. Jikry tedy přepouštíme s vodou i s odlepkovacím roztokem. U každé inkubační láhve je poté velmi důležité pečlivé seřízení přítoku, tak, aby se jikry pouze převalovaly. Tento postup následně opakujeme u všech inkubačních lahví, dokud nejsou umístěny veškeré jikry. Od tohoto okamžiku už začíná samotná inkubace jiker. Odlepkovací roztok je odplavován a jikry jsou míchány protékající kvalitní vodou. Opět je velmi dobře vidět pouhé převalování jiker. Po odplavení odlepkovacího roztoku se mnohdy objevují jikry mléčně bílé barvy. Jedná se o jikry neoplozené a již mrtvé. Zde umělý výtěr pomalu končí. Samotná práce však rybářům teprve začíná. Jikry jsou citlivé a doba inkubace dlouhá i více než 14 dní. Ještě mnohokrát bude nutné odsávat uhynulé jikry, kontrolovat kvalitu vody nebo intenzitu přítoku. Nyní se tedy již nacházíme po uplynutí doby inkubace, kdy se nám na jejím konci nové štičky takzvaně vykulily z jiker. Po vykulení se však stále jedná o pouhé štičí embryo, které zdaleka není dotvořeno. Rybáři je tedy přeplaví do nízkých žlabů se speciálními vložkami a štiky se na stěny těchto vložek dokáží přichytit. Zde pak své tělo dále dotváří. Množství ryb umístěných na jednom žlabu může být v skutku ohromné. Pokud je však přiváděna kvalitní kyslíkatá voda, nehrozí embryím žádné nebezpečí. I přesto ale musí rybáři mladé štiky pečlivě hlídat a kontrolovat veškeré možné negativní aspekty odchovu, jako jsou výkyvy kvality vody a nejrůznější typy chorob. Zde nyní můžeme velmi dobře vidět, že se opravdu stále jedná pouze o rybí embrya. Štičky ještě nemají svůj tvar těla a ani jejich pigmentace neodpovídá dospělým jedincům. Zajímavostí je, že i obyčejné plavání pro ryby v této fázi znamená nesmírnou námahu. Štíky totiž ještě nemají plně vyvinuty ploutve a dokonce zatím ani nedošlo k naplnění plynového měchýře, který je schopen držet ryby ve vodním sloupci. Embrya tak setrvávají v klidném stavu. A za pomoci energie ze žloutkového váčku dotváří svá těla. Po celkovém dotvoření přichází čas vysazení. Prostory líhně totiž začínají být štikám malé a navíc se u nich již objevují nároky na potravu. K expedici a následné přepravě z líhně jsou využívány speciální přepravní pytle se zatavenými rohy. Do prvního jemného pytle je přímo k rybám napuštěn čistý kyslík a následně je pytel uzavřen.
Druhý, hrubší pytel, je poté také vzduchotěsně uzavřen a slouží jako mechanická ochrana prvního pytle. Po této části expedice jsou štiky zcela připraveny a mohou opustit líheň. Samotné vysazování je také poměrně složité. Není možné štiky pouze dopravit k rybníku a z přepravních pytlů je vylít do vody. Mladé štičky jsou velmi citlivé a před vysazením je nutné srovnat teplotu a takzvaný chemismus vody, aby nedošlo k teplotnímu či jinému šoku, který by mohl vést až ke smrti vysazovaných ryb. Navíc je nutné štiky vysazovat do zarostlých břehů po malých počtech. Štiky jsou totiž už od 3 cm teritoriální kanibalové. Ovšem při dostatku úkrytů a menším počtu jedinců je kanibalismus částečně potlačen. Zde již vidíme novou generaci ve svém přirozeném prostředí. Nezbývá tedy než budoucím štikám a našim rybářům popřát mnoho štěstí, úspěchů a Petrův zdar!